Radost, teď škoda. Nemontido zaznamenal. První střela neúspěšná. Tak je vidět. Nichols proti Westovi. Táhnout ten útok. Mezitím jsme viděli jasný faul Doda. Škoda, škoda. Matěj Svoboda se teprve zastřeluje v dnešním zápase. Já teda připomenu fanouškům, vy co sledujete Facebook, tak to jistě víte, ale Tomáši Pomykálkovi už byla sundaná sádra, takže ten... Pojďme to ubránit. A bohužel. Bohužel, bohudík, bohužel. Vést tu míče. Bátovský lehce se usmívá a my s ním. Kyzlinku míče. Střílí trojku. A timeout domácí. Nebo spíš snažil hrát taky vytaženou obranu. Jenom ještě divákům připomenu jednu zajímavost a to, že Děčín v první poločase pustil do hry 7 hráčů. To znamená, jak se říká, nedojde šťáva v koncovce. Vyroubal proti Dodovi. Dot na dvakrát. Pozbíral do skoky a vrací se do obrany. Fuxa sám do koše. Jedno. Lukáš Bobek výborně. Ale... Ne, my nemůžeme dávat USA. Tady byl smáznut, vyloženě smáznut Filip Krutě. A byl to právě Mangas, který zaznamenal blok. Kyzling. Celá v celku nepochopitelně pro mě ho brání Žikla. A ve... nás bodů rozdíl. Bodů. Já si by to bylo v pohodě, ale... No, ale doskok je doskok. Děčín pokračuje v zóně. West projíždí jak nůž máslem děčínskou branou. Mangas. Švec. Colson. Vítáme tě v Děčíně. Rozdíl je po dlouhé době jednociferný. Kyzling gumíče střílí těžkou střelu. Nichols proti Westovi. Hráči USK